materiální zainteresovaností soudních exekutorů na výsledcích exekuce dojde nepochybně ke zvýšení efektivity vymáhání pohledávek. Protože poprvé v jejich historii umožňuje soukromým osobám, aby prováděli soudní úkony, aby prováděli exekuce, výkony rozhodnutí, takže to je veliký průlom. Byla to taková černá etapa, my to můžeme opravdu dnes změnit a já jsem za to velice rád. Jsem rád za to, že jsem byl také stejně jako kolegové Valachová, Nacher a Výborný na tom úplném začátku, kdy jsme s tou iniciativou přišli.